Zdar, starý Jonza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak vy můžete vidět, tak my jsme v naší legendární množící místnosti. A je to z jednoho prostého důvodu, protože jste chtěli vidět, jak se množí vlci. Takže já už jsem si to tady tak nějak jako předchystal. A jdeme na to. Takže, co tady máme? Chlap. A tady to je? Ženská. OK, takže zaprvé wandering. Někdo mě říkal, že nemusím... Jo, k tomu se ještě u toho bych se rád zastavil. Někdo mě říkal, nebo psali jste mi pod videem, že nemusím pískat, když jsou na wandering, aby se množili. Hele, já vím, ale vy jste říkal, že musím naplnit kamenem a já u sebe nebudu smékat prostě kamen do dvou vlků. Takže je vždycky takhle... Počkej. Takže vždycky takhle zapnu wandering a je to vyřešený. Enable wandering. Tak. Enable wandering. Tak. A teď zase budete muset chvilku vydržet, budeme pískat. A tady ze Saši by nám měl, ta by měla se to oplodniti. Jinak ta 137, to už je level, který je jakoby odchovaný, to už je odchovanec, tamhle ten vlk. Takže mrkneme na to a uvidíme, no. Jejda. Jinak fakt děkuju zase za přízeň, protože standardně už nebo takhle, ne standardně, ale hodně samozřejmě videa z Arku mají obrovskou sledovanost, takže za to vám fakt moc děkuju. A tentokrát prostě to bude takový trošku jiný, protože já jsem třeba ještě nedělal vlky, to vždycky dělali kluci, že množili jakoby savce, já jsem vždycky dělal na vajíčka zvířata, že se to dalo odložit, teďka tady u tohle se to odložit nepůjde a samotně by mě zajímalo, jak tady tato bude, jak tady tato jakoby vlčice to dlouho v sobě bude mít, jo? Jsou to dva velký levely docela, takže doufám, že nějakou dobu to trvat bude, protože zajímalo by mě, jestli to zvládneme odchovat prostě v průběhu dneška. A my tady navíc nemáme žádný maso, jo? To znamená, já teďka budu muset ještě, to si uděláme ještě spolu, já už mám venku nachystanýho spina. A najedeme si na nějaký maso zalovit, no. Sakr, že ještě do toho mám žízeň. Paráda. A tam se někde napiju. Tak pojď, honem. Už? Nebo ještě ne? Tak, pojď. Ne, jsem fakt zvědavej, co z toho bude za level. Doufám, že bude jenom jeden. Doufám, že nebudou dvojčata nebo trojčata. Tak jako to bylo minule tomu. Tak, čup, už to bude? Jo. Takže už to je. Tak pojď sem. Disable wandering. A ti nikam nechoď, kámo, protože oni jak se jednou rozejdou, tak se to potom blbě vypíná. Takže jo. Heleď. No. A to jde docela rychle, tak uvidíme. Uvidíme, co s tím půjde udělat. Šup. Hop. A vyběhneme ven. A půjdeme na nějaký to maso. Hop. Tak tady budete mít zase chvilku lagy. Ale nemělo by to být tak hrozný, protože jak říkám, já už jsem si vytáhl toho spina ven. Aby jsme tady právě nemuseli se takhle trmácet se spinem. Jinak už je to všechno na dobré cestě v rámci optimalizace počítače. Takže už nám zbývá jenom pár dílů v týhletý, jakoby s tímhletím sekáním, pak už si myslím, že to bude daleko příjemnější pro nás všechno. Tak. Jo. Zase. Kámo, tady už ne, víc jsme od baráku daleko. Už tam ani není vidět, ale tohle jsou serverové lagy. No jo. Tohle jsou serverové lagy, protože tady jsme fakt daleko, tady už se to většinou jako neseká. Tak, hele, 199 spinouš. Takže já si zajedu na spinoušovi na Dead Island to tam vymlátit. Tak pojď. Šup. Naskočíme. O, a hnedka takhle, počkej, tohle on je nějaký to.
On je nějaký plnej. Sekeru vemu, crossbow vemu, sekeru vemu, jednu kůžu, keratin, pardon, furt mě to nepustilo, keratin vemu, tohle to nemusím, no tohle taky asi vyhodíme, tak vyhodit, kůžu taky vyhodíme, taky nepotřebujeme, a necháme tam jenom tohleto, s tím keratinem, ten se může hodit ještě případně. Tak pojď, kámoško. Tady vymelem toho trajka. 34 masa. No, tady to projedeme celý. Co tady máme? Ale já ještě teda tady, ale si vyskočím do toho. Do té vody se napít. Ať nám tam nesvítí to fialový, že mám, jakože umírám na něco. Tak, co tady bylo? A tady se ještě furt něco řeší. Tak tam naběhneme. Tady je Rex mrtvej. Aha, takže lak. Super. Doufám, že se... A vsadím se, že až tam přijdu, že se rozleží. Víte, jak to stojí celý. Ach, jo. No jo, no. To je prostě on člověk. Tady sice jako 5 lidí, což není úplně moc, ale není to... Jako, no, je to málo, jo, strašně, ale... Tak co? Už se to vloguje? Hele, máme dvoustej level, do čeho to dáme? Dáme mu to... na demitě. Tak, paráda. No a teď už to půjde velmi, velmi pomalu. Šup. No, 87 masa. Musíme si tam trošku naplnit tu ledničku. Ať tam něco máme taky. Protože teďka je to takový jako marný. Počkej, co to je? Karno? Tak pojď, kámo. 34 na maso, dobrý. Tak jdem. No šup. Zaber. Jsem fakt zvědavý, jak dlouho se bude líhnout ten malej dacánek. A hlavně jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než se nám dostane do toho, do... jak se to jmenuje? No do toho stavu, kdy bude moct žrát to z krmítka. Ale to si myslím, že bude chvilka, protože oni většinou tyhle ty zvířata jsou úplně v klidečku. Tak pojď. A krásná práce. Krásná práce a ještě tady. Jinak určitě tohle to je jeden ze spinů, z kterého budeme množit, jo? Takže můžete se mrknout tohle spina. Určitě uvidíte, protože jste si odhlasovali i spina v rámci množení, takže teďka nás čekají takový jako množící díly. Protože zatím tady není žádný nový dino, nebo neplánujeme nic nového stavět, nebo něco, tak si právě ukážeme všechny tyhle ty možnosti toho, všechny ty možnosti tohodle. No, víte, jak to myslím, tohodle odchovu. Jinak v tomhletom díle nevím, ještě jestli to neprotáhnu, uvidíme, kolik nám zbyde času. Uvidíme, že bychom to udělali na dva díly. Asi ne, no i když uvidím. Ještě uvidím. Protože jo, teďka ještě musíme nalovit nějaký to maso. Tamhle se mrkneme do dropu. Ne, mrkneme, už tam asi někdo je. Jo, a už teďka točíme nějakých 10 minut, takže se půjdeme podívat a v nejhorším to uděláme na dva díly, že v dalších dvou, nebo v jednom díle potom budeme mít i celkovej ten odchov. Takže giganta 52 našel. Jo. Takovýhle gigant tady hoši ještě nebyl. Nebo byl, ale máme my. A byli ještě nějací jiní a ti měli jiný kluci, ale většinu těch gigantů jsme stihli polapat my. Takže to bylo docela jako na klideček. Tak pojď. Tak, jinak v dalším díle bych chtěl asi řešit toho bobra. Nějakým způsobem. Nebo v dalších těch jakoby odchovových dílech asi budeme řešit toho bobra, protože o toho jste si taky hodně psali. Takže zkusíme najít nějaký pěkný levely bobříků a zkusíme z toho něco vytvořit, no. Jinak tady je to úplně marný, ne? Ne, tady už je nějaký maso pro nás, dívejte. Tak, pojď. Tady to všecko zmidlíme, ale moc toho nebylo. Hodně chytinu, keratinu. A karnáči. Tak, pojďte, hoši. Co je? Pojď utočit. No.
Jo, kočičáci. Na jeden hrys. No ale tady už ten level půjde pomaličku. Tady už ten level půjde pomale, tady u tohohle hruzostrašňáka. Hele, raptoři. Kdyby tady byl aspoň nějaký alfa hoši z vás, ale to bych chtěl asi moc. Hop. No jo, pojď. Pojď si pro jednu, pojď si pro jedničku. A hrys a je po něm. A to byl taky level 2. Ale tamhle vidím nějakýho rexe, nebo něco. Tak zaběhneme tam. Tak pojď. Kamaráde. Zastanete randál tady všichni. Jo, ještě tady máš dva papoušky u sebe, no pojď. Jo. Kámo, rex level 8 a papoušci a mrtvo. Pojď, dej mi maso. Dej mi svoje maso, ptáku. Tak. No, bude to potřeba, já vám ukážu potom ještě, až tam přiběhnem. Kolik my tam máme vlastně toho, kolik my už tam máme jako zhnilýho masa, jo? A teďka zase pěstujeme, nebo pěstuju ve skleníku narkoberísky, abych z toho mohl dělat pěkně pohodlně ty narkotika. Protože tam zase budu trávit nějaký čas v té tejmovací ohradě. Tak pojď, no počkat, vyhážeme nějaký asi blbosti. Tohle můžeme vyhodit. Jinak kůžu a tady tyhle ty věci už jako vůbec neřeším. Protože ty máme jako dost kůže a tady tyhle těch věcí. Ale argenta, visový drápy, ale by se možná mohli hodit, no nevadí. Tak, a počkej, co je tady, proč to tady máme tohle? Tohle tady nechci. Očko, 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 šípy, nepotřebujeme, klasický krumpáč, nechci. Tak, to se všecko, ej! To se všecko musí vyhodit. Pak nás to akorát zbytečně zpomaluje. Pojď, ty se utopíš ve vodě. Ty se utopíš ve vodě, protože škorpioni jsou fakt jako úplně nejhorší plavci, asi co jsem kdy viděl. Tak. Šup. A jdeme. Hele, proběhneme to tady ještě a podíváme se tamhle na druhou stranu. Pojď kámo, Karno. Doufám, že to nebude nějaký větší level. Debil, pohoda. A ještě trošku poexpíme. Ještě trošku poexpíme to. Tady našeho spinouše, jinak to je tak, co jsem si říkal, že ten level 200 bych tak asi jako chtěl. A pak až budeme množit ty spiny, tak to stejně nám dá level, u kterého byly tamenutý, kdy, ale tahleta holčina byla jako 135 nebo 136 už odchovaná, takže tam ten rozptyl těch levelů může být ještě daleko vyšší. Tak. Pojď kamaráde. Tohle budeme mít takovou přípravu na vlka. Ať máme všecko na to. No, v příštích dílech tohle to asi přeskočím. Co to bylo tady? Měl jsem pocit, že tady něco plavalo pod vodou. Jo, žralok, dívejte, počka, potopíme se. Tyhy. Tak pojď. Kámo, na mě si nepřijdeš. Žralůčku. Dostaneš randál. A je po něm. Hezky 107 masa, jo? Ze žraloka, tak to jsem teda rozhodně nečekal. Že nám padne takový kus masiska. No a tady nám taky někdo začal stavět docela intenzivně. Tady měl bejsku etík, vždycky mýval. Tak, hele, tamhle vidíme Bronta, tak jdeme po něm. Počkej, není to tajemnutý, není, ten se tam jenom ochomejtá okolo nějaký základny. Tak pojď. Kámo, poješ na zem, poješ k zemi. Toho masa ještě nemáme, ale moc. Počkej, co to je? To je nějaký větší level, ne? Když tak vodolává. Zasekni ho a nepůjdu ho. 78. No jo. No jo, tak to fakt byl větší level. Tak. Hele, já toho spíra mám člověče rád, ale musím říct, že na to maso je fakt asi nejlepší gigant, protože... Tady jak to jde pomaličku... Jo, nikam to nespěchá ten spinou, už je to takový jako pomalejší, jo. Ale co je tady to? Co je tady toto? No, tak OK. To se může zrušit, tak se to hnedka zruší, ne? Hop. A jak to tady nezavazí.
Předpoklad, co tady měl, ukáž. Nic zajímavého. A už asi stejně někdo vybral nějaký tačku, že... Poši, tohle když uvidíte někde v nějakým, jakoby třeba kolem vás nebo něco, je tam je demolish elo, tak to normálně zničte. Jo? Není potřeba to tam nějak jako nechávat, nebo na něco skladovat, nebo něco takového, jo? Normálně to odstraňte. Jo, to můžete, když je to takhle už tam má napsané, že to můžete zdemolovat, tak to normálně zdemolujte. Ať nám to zbytečně nezaprasí server, takovýhle kousky právě, proto je tady to PVEčko, aby se to dalo takhle bourat. Samo o sobě. Tak, pojď tady, kamaráde, ještě se mrkneme tady na kopec. Tak, vlčáka máme nachystanýho, to je docela fajn. Teď ještě musíme nachystat to maso. No a není to úplně nejjednodušší, takže vlastně i tady uvidíte, jak to funguje, když nemáte maso, nebo když byste třeba byli sami, tak co je k tomu všechno potřeba udělat. Já už tam tady něco v ledničce mám, protože už jsem jednou byl takhle na mase, protože jsem byl krmit ty naše dina a to mě z toho zbylo. Tak zase kašel. Hele, tam ten terror bird toho nějak moc vydrží, to bude nějaký vyšší level, že? Toho terora. Počkej, teror byl 55, no. Taky bych chtěl toho terora zkusit odchovat, nebo minimálně jeho by to chtěl zkusit. A my se teda s tím určitě svezem, no, protože... to mě docela zajímá. To chci vyzkoušet. Jakoby jak to bude. Jestli to bude dobrý nebo ne. Někdo hodně z vás mi tam psalo, ať dám jako doda, jo, do... odchovám. Hele, asi jo, asi to zkusím, jen tak jako zhecu. Ne, že bychom ho potřebovali, ale jen tak zhecu to zkusím. Tak kámo, si tady vykáť a my potřebujeme tamhle, tam je nějaký zhluk. Něčeho, nějakých zvířat. Co to bylo? Tohle byl raptor, ne? Předpokládám. Tak, doděláme ankyla. Tak, hele, nějaký keratin taky z toho bude. Což je taky docela fajn. Tak, hop. No a my se budeme teda pomale vracet. No a toho vlka asi uděláme na dva díly, no, protože tohle to jako na jeden nestihnu. A nechci to dělat úplně dlouhý zbytečně, protože už teďka točíme nějakých 18 minut, 17. Takže to si tady ještě něco málo povíme, ještě něco málo pochytáme, potěžíme. Ale pačák. Tak, počkat, vyhážeme zase nějaký nepotřeba. No, tohle to určitě nepotřebujeme, že jo? Kůžu nepotřebujem. Na tom vlkově je dobrý, že se na něm bude dát jezdit to, no, že se na něm bude dát jezdit bez sedla. Hele, já tady vyhážu i ty primity. Jo, rozumím, že kdyby teďka někdo tameoval, tak si řekne prostě on tady vyháže na zem 20 primitů a nic. Ale já to tam prostě neponesu. No to teda jako nic moc neváží, ale jde o to, že to zabírá místo. A potom, když se to přenáší, tak oni to stejně, ty malí to nežerou, ten primit. Ale jak vidíte, dá se pěkně docela úspěšně se spinem nafarmit i primítek. Což je taky fajn. No, tak, dobrý. Chytin keratin máme, primit jsme tady vyházeli. Tak, zase jsme o něco lehčí, ale ta mlha mě teda docela jako sejří tady, musím říct. Nic moc nevidím. Pojď, tady nějaký trike, tak ho taky se smažíme. Tak pojď. Krásná práce. Hele, už se asi budeme vracet. Vem to ještě tady, tady taky nějaký trajk. Tak ho tady sjedem. Pojď kámo. Šup. No jo, já jsem ještě zabil dila. Hele, nějaký maso tam určitě bude. Takže z toho něco uděláme. Co si myslím, že by nám mohlo stačit i na ten odchov, jakoby pokud nebudou mít, jakoby minimálně to, když to budu krmit. Ojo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 j
do nějakých, podíváme se na ty jejich staty a uvidíme, no, co tam mají teďka tyhle ty zvířata a pak si můžeme jako lehce docela odvodit, co by nám, co nám z toho vyleze za mládě. Doufám, fakt jenom doufám, že to nebudou trojčata nebo tak, že to budou dvojčata. No a rovnou bychom mohli v tom, když tohle to budeme teda dělat na dva díly, tak v tom dalším díle bychom mohli něco to
asi na něm odjezdit nějaký, nebo trošku na expit, ne vlčáka. Že poletíme na nějaký alfy, ukážeme vám náš styl, jak to děláme, jo, tak to uděláme. Uděláme to takhle. Akorát teda nevím, teďka nevím, co vám dám do náhledáku, protože když tam dám zase vlka a dáme farmení a množení, jak to tam zaobalíme. Minule jsme tejmovali, teďka už budeme množit, takže tak. Šup. Hele, máme, no, takže ještě takhle před návratem domů jsme si pěkně spravili masovou statistiku. Ještě přivezeme něco málo navíc. No, víš, máš staminu, tak proč neutíkáš? Je tady ještě raptor před branami. Tak ho taky sjedem. Pojď, kámo. Staneš randáleček. Tak. Šup. A běžíme. Běžíme. Tak, za chvilku budem doma. Tady si zašlápnem toho dodáča, co tady byl. Sakryš. Kusej, ne? Nebo co, tam jako neproběhnu? To mi neříkej, proběhnu. Tady tohleto je strašně nevychytaný, tady to. Co je? Pojď tady na kopeček, no. Tady to je strašně nevychytaný, to chození tady a tady to ježdění a tady tyhle ty věci. Tak, za chvilku se nám načte bejska, snad. No, tak, načítej se. Takže serverlag. OK. Takže to nás vrátilo úplně dopředu. Tak pojď, nevadí, to proběhnem. A zase už máme načtenou bejsku. Tak, jeli, vyhážeme to masino. A podíváme se na to, jak je na tom náš vlčák. Jinak už teď můžete psát jméno, protože pro vlka fakt nevím. Nikdy jsem vlka neřešil, takže jméno je mě asi jedno. Asi ho nebudu ani moc používat, protože jak jste mohli vidět, tak ani tady toho vlka, co mám tady, tak nepoužívám. No, tak už se načtí. Šikulka. Tak, počkáme chvilku, dáme mu pauzičku pěkně. Ještě mi bubek budeme dělat. No tak dělej, hejvej se, ne? Tak počkat, kolik je to vteřinový lak? Už tak 5 vteřin je, že? Aha, tak začal nám zvuk jet. Tak 10 vteřinový lak, to už je jako docela randál. Ale tady se nám to zlepší trošku už. Tak, hop. Jo, tam se když nenačetla ještě vůbec ta. Kluci tam postavili tu věž, to se tam ještě vůbec nenačetla. Přemyslili jsme do nějaký pterouše a tady tyhle ty věci. Takže to máme taky už hotový. Konečně. Však to nebojte, až budu mít ten lepší stroj, nebo až budu mít vlastně tu lepší výbavičku, která už teďka je vlastně jenom, tipnu si říct, že tak ještě 1-2 díly uvidíte takhle a pak už by nám to mělo jet jak víno. Tak to se budete divit, co tam máme všecko, nebo co všecko je tady postavený, co se všechno projdeme, co tady je nový. Já už se na to upřímně těším taky. Ale tak, poberu tady to maso, budu to dělat po jednom. Počkej, kolik on má váhu? Ale co když dám tohle? Tak, teď se to zase zastaví na nějakou chvilku. Jo, ale já ani nejsem těžký, ne? Ne. OK. No tak jsem z něho vybral všecko. Tak to je docela pozitivní teda. To je docela pozitivní zjištění. Hele, tady máme, tady mám nějaký zhnilý maso. Tady je to, co... Tak. Teď to vyhážeme sem. Pěkně. Doplníme jednu ledničku, tady budeme mít asi 100 pro plnou. A já si myslím, že na ty vlky fakt jako toho není potřeba víc, nebo je, nebo... Já nevím, to uvidíme. To se necháme překvapit. No dívejte, jo, zase všude ty primeaty prostě. A ty já tam nechci prostě vůbec primeaty do toho. Hop, je plno. Hele, já je nahážu sem, oni se spolnou prostě. Ne? Lak? Proč? To je takový záludný lak. Hm? Halo? To vypadá, že nás to vyhodí ze serveru. Z nějakého důvodu. Ne, nevyhodí. Tak nevím, proč se to takhle loglo. Nebo laglo. Tady to většinou už takhle nedělá.
Hele, šup, šup, šup. To z nich udělá to. To z nich udělá ze všech tady těchto těch primitů. A kde jsme na tom přišli? My jsme tam zabili. Jsem to vyjazoval všecko. To nám z nich všech udělá spolnutý maso, no. Už konečně. Tak. Teď si můžeme vzít další ledničku, kterou dáme tady. Tam vyhážeme ten zbytek toho masa. A půjdeme se podívat na ty staty. A budeme to mít už všecko hotový. Takže budeme to mít nachystaný pěkně na to odrození. Podíváme se, kolik má ta čuba už teďka jakoby v sobě. Jak je nachystaná. Hop, hop, hop. Kámo, vyhaž to tam, nemáme čas, není čas ztrácet čas. Hele, tak jednu celou ledničku jsme dali z toho našeho lovu. A zase. A tady už je ale spojenutý maso. Ergot. Počkej, jak to dáme sem k tomu, k těm primitům. Tak šup, náš to tam. Příteli můj. Helej. Včas sebe vyháš. Čeče, to nějak moc toho masa ještě, no. Už dobře, už to bude končit. Tak akorát vyjde, ne? Jo. Tak. Hele, maso nějaký máme. A ukáž teda vlčáka, jak je na tom. No, v jedné třetině to teda netrvá moc dlouho, než se to narodí. No, a jaký máme ty staty, ukáž? Tak, co tady je? Hele, nás teďka bude zajímat váha. Hele, 200, no, to je 241. Počkej, a z toho 10% je 240, jako. To znamená, tak by se narodilo něco takového, tak to bude za chviličku odchovaný. OK. Ne, 10% je 24, ne? Kecám tady nesmysly. Jo, no, dobrý, kecám nesmysly, 24. Ne, 24 váha. No. Je 10%, no tak to je nic. To je odchovaný za chvilu. A co ty? Jak jsi na tom? No 284, kdyby to bylo 30, tak... To je docela furt jako v pohodě. No uvidíme hlavně, co to bude mít to malý, že jo. No a ještě mi napadá, když už jsme tady, tak já ti dám asi nějaký levlík, kámo. Hele, určitě HPčka. Jsem s ním nikde nebyl prostě, takže mu dáme do HPček. A něco málo vydrží. No. Ještě 10 000 HP. A zbytek, co mám, mu dáme do damage. No, tak. 164 jsme z něj udělali, nebo 165. Takhle od krve je, protože to. Ne, protože by byl nějak jako dobitej, ale protože jsme mu zvedali ty HPčka. A já mu tady vemu 20 masa, ať se nažere a v klidu se dohýlne. Tak pojď. Jinak je docela škoda, že jsou takový jako barevně nějaký, ale uvidíme, třeba budeme mít štěstí a třeba nám dá tato hra nějaký extra roll, že by nám mohli dát třeba bílýho nebo něco takového. To by mě moc nevadilo, kdyby jsme měli nějakého takového bísta. No a tato je vlastně někde tady ve třetině, takže jakmile se to narodí, tak tím začneme druhý díl, teďkom si dáme jakoby, že jsme měli páření a chystání na to a tady tyhle ty věci. Takže jo, dívejte, já to tady típnu a my se uvidíme v dalším díle. Takže jo, mějte se moc hezky a zatím ahoj.